Dálniční tunel Valík u Plzně projde o tomto víkendu úplnou uzavírkou. Ta souvisí s jeho opravou, která začala už minulý měsíc. Řidiči tak budou nuceni opustit dálnici na sjezdech před tunelem, a to v obou směrech, od sobotního poledne do nedělní 16. hodiny. V následujících dnech bude doprava vedena ve směru na Prahu po dálnici v Tubusu. V opačném směru bude tunel zavřený až do 9. září. Víkendovou výstavu z kvosty svůní benzínu vidělo v plzeňském depu 2015 téměř 10 000 návštěvníků. Píše o tom portál Plzeň.cz s tím, že k vidění tam byly dvě stovky automobilů a k tomu motocykly. Veterány, ale i luxusní auta doprovodila výstava uměleckých předmětů a zábavný program. Výstava se tak stala cenově dostupným zážitkem pro celou rodinu. Na její přípravě se podílelo 300 lidí, včetně zbytečných a autoklubů. My to pořád máme tak, že jsme někde mezi 150 až 200 vlastně unikátními vozy, které doplňujeme motorkami a uměleckými díly, což se nám velmi dobře daří. A my tu hranici fakt nechceme překročit a já stále opakuji, že prostě je lepší kvalita než kvantita. A jsem strašně rád, že všechno je založeno vlastně na přátelské bázi a ty lidi s námi třetím rokem už velmi pozitivně spolupracují. Klub jednička na Lochotině existuje už dva roky a pro obyvatele prvního obvodu města nabízí hodně zajímavého. V současné době jsou aktuální příspěvky rodinám na příměstské tábory. Jak ho mohou rodiče nebo zákonní zástupci získat? Poskytujeme vlastně příspěvek na příměstské tábory pro děti z našeho obvodu. Musí být samozřejmě členy klubu Jednička a to znamená, že rodiče nebo zákonní zástupci, kteří přijdou k nám, musí mít trvalý pobyt na obvodě a dítě musí být mladší 15 let. Takže jestliže splňuje tyhle ty všechny podmínky, tak po skončení tábora přijde k nám a požádá o ten příspěvek 300 korun a my jim ho vyplatíme. Jezdí opatrně řidiči, takhle jezdí závodníci, uvidíš, jak ti to půjde. Jo, a můžeš je tak rychle, jak si troufneš. Nedávno založená sekce seniorů má v klubu jednička také velkou nabídku. Podmínkou je, že senior musí být členem a musí mít trvalé bydliště na prvním obvodu a je toho v poslední době už opravdu hodně. Pořádáme pro ně kůzy Nordic Walking ve spolupráci s Totemem současné době, kupujeme lístky do divadel. Teď jsme se domluvili, že vlastně se s naším velkým partnerem, kromě teda divadla, stala zoologická zahrada, kde poskytujeme samozřejmě i v obou těchto sekcích výhodu Vstupného jednou do roka pro členy klubu Jednička v obou sekcích za 20 korun vstup do zoologické zahrady, což si myslíme, že je zajímavé. Zoologická zahrada je na našem území a je náš partner. Ale jenom já jí hrát, slyším, pak musím podlehnout. Pan ředitel Otava s divadlem vlastně také vstoupil ve spolupráci s námi a začali jsme tím, že bychom eventuálně mohli poskytnout vstup členům klubu jednička seniorům na některé generálky některých představení vlastně nebo předpremiéry, tak aby si je mohli v dopoledních hodinách zhlédnout seniori. Spozně Miroslav Sedláček, Pozň TV. Rekreační oblast na přehradě Hracholusky má první oběti letošní sezóny. Píše o tom portál Plzeň.cz s tím, že u střediska Butov zmizel pod hladinou 14-letý chlapec. Stalo se to asi 60 metrů od břehu, kolem 16. hodiny. Záchranáři našli jeho tělo až po třech hodinách.